Lukáš Vejvara dneska podlehl v druhém kole na turnaji ITF Husně nad Orlicí Rakušanovi Janu Poskočilovi po setech 0-6-3-6. Lukáš, jak jste dneska viděl to utkání? Tak dneska těžce, no. Ten kluk byl hodně nepříjemný, on podle mě neudělal nevinnou chybu za celý zápas prostě. Byl takovej ready, byl rychlej, vrátil mi fakt strašně moc míčů a ty gemy byly jako vyrovnaný, ale bohužel jsem jako dneska neměl tak čím jako vyhrát, no. Úvod toho zápasu byl docela vyrovnaný, všechny ty úvodní gamy byly přes hodu, tak tam byla asi škoda, že jste neproměl nějaké ty gamboly. No, do stavu 0-4 všechny ty 4 gamy, podle mě jsem tam měl výhody, možná některých, nebo určitě. A je to škoda, no, prostě pár, asi jako kdybych proměnil aspoň ty 2 gamy, jak by to bylo 2-2, bylo by to zase o něčem jiným, víc bych si věřil, takhle to pak za stavu 0-4 bylo strašně těžký, no. Po prvním setu jste vlastně si vzal pauzu na záchod, tak co jste si říkal? Říkám si, že musím něco změnit, určitě přestat dělat chyby a zkusit něco prostě změnit a ve druhém setu to bylo trošku lepší, ale stejně prostě on nedělal chyby a já dneska pro mě to bylo těžký. No. Asi takový nejvíc klíčový moment přišel za stavu 3-2, když se soupeře breakl, potom jste měl na svém servisu 40-15, ale super si vzal ten break zpátky, tak jak jste viděl tuhle situaci? No, tam to byla strašná chyba ode mě, protože vlastně jsem měl 0-2, zase 2 vyrovnaný gemy a pak jsem to dal, nevím jak, na 3-2. Prostě jsem se trochu asi uvolnil, jako říkal jsem si, že už prostě nemám co ztratit. 3-2, 40-15 na servisu a prostě je to chyba, no, nedohrát. Jo, přeci jenom na tom zápase najdete aspoň nějaké malé pozitivo. Jo, tak já nevím, žádný nevybavu sice, ale prostě snažil jsem se prostě hrát, no a nevyšlo to dneska. Vlastně tady v Ústí jste vypadl ve druhém kole, tak jak ten turnaj hodnotíte? Tak ještě hrajem debla, tak to uvidíme, jak to budu hodnotit dneska po deblu, ale jo, tak jsem rád, že jsem aspoň vyhrál zase nějaký zápas a zase další turnaj, no. Lukáš, ještě bych se vrátil k předchozím turnajům, vlastně po Jablonci jste odcestoval do Bosny a Hercegoviny, kde jste z kvalifikace postoupil až do druhého kola, kde jste vypadl s ruským tenistou ve třech setech, tak jak na tento turnaj vzpomínáte? Tak tam jsem hrál dobře celý turnaj, vlastně já jsem byl nasazený v kvaldě a hrál jsem 2 zápasy, docela takový, jakoby ty kluci hráli celkem slušně, ale já jsem v obou jako jsem hrál super ty 2 zápasy. V prvním kole jsem hrál vlastně s mým deblistou, co jsem tam s ním hrál debla a věděl, já už jsem ho jednou porazil právě předtím, tak věděl jsem, co čekat, byl takový zajímavý zápas, on byl takový blázen docela. A to jsem rád, že jsem to zvládnul a s tím druhým kole s tím Rusem vlastně tam jsem hrál super první set a bohužel pak mi to odešla ta hra, prostě jsem to nevydržel, ale jakoby nehrál jsem vůbec špatně, ten kluk jako hrál velice dobře servíroval tam, takže jo, dobře to tam vzpomínám na ten turnaj. No. Potom jste přicestoval do Německa, kde jste v prvním kole opět ve třech setech vypadl s Argentincem, tak jaké bude hodnocení toho turnaje? Tak tam vlastně jsem se dostal náhodně do hlavní a vlastně ten kluk byl taky docela nepříjemný, on prostě vracel a tam to moc nelítalo, takže pro mě to bylo asi jako těžký a tam to byl docela dobrý zápas, prostě dlouhej, vyrovnaný a tam jsme hráli jako slušný tenis, bych řekl, on pak došel docela daleko a tak nevím, no byli jsme v semifinále debla, takže docela dobrý. S rankingem 16.30 jste se dostal do hlavní, no. To není takové zvyklé, tak díval jste se hodně? No strašně teda, já jsem tam byl minulý rok, tam to byl nesmírně silný minulý rok, ale to prostě, no jako, nečekal jsem to teda vůbec, no jako. Na jakých dalších turnajích se nás můžeme těšit, Lukáši? Tak v Pardubicích se ukážu, příští týden. Lukáši, díky moc za rozhovor a v Pardubicích hodně štěstí. Jo, díky.